Let me talk to him. Let me talk to him. Let it rain. Let me talk to him. Come on. Boots with the fur. Ty prostě můžeš. Bože, ne. Co to má být? Teď to vypadá pitomně, není k tomu muzika. Co tam máš na ty pigmejky? Ne, koukni. To je prase. Jasně, já vím, ale vidíš ty cecíky? Let's go! Oh! Let's go! Make it hot! Come on! Let's go! Rock! Rock! Say what? Rock! Let's go! Rock this party! Dance everybody! Make it hot in this party! Don't stop! Move your body! Rock this party! Dance everybody! Make it hot in this party! Blé de la blé de blue bla blé. Vidíš? Jenže to není... Až na to, že to není francouzské! Dám si to sako vedle. Ne, já vám ho odnesu. Tak to ti děkuju. Jsi gentleman. Děkuju. Máte to tu krásně vyzdobené, samé balónky? How about a round of applause? Yeah, standing ovation. Ooh, oh, yeah, yeah. Vědecký dotaz. Aha. Když ti homo sapiens byli de facto homouši nebo co? Ano? Tak proto vyhynuli? Joey, z homo sapiens jsme i my. To mi neříkej. Já ne. Not a Bob Sinclair track, Garfan. But a man called QTB and Dalamon. Yes, man. Oh, yeah. Oh, yeah.
Nenavrtal jsem tě? Ne, nenavrtal. To je vrtačka. A tou bys mě hned zabil. Sedu to. Blíží se to rovnou ke mně. Zasi. Co je? Pojď se koukej. Na co, na kometu? Ne. Koukej, v asfaltu uvízl brouk. Si ještě nikdy v životě nepovozila. Čertu. Kluci! Tak jo, další. Co blbnete, kluci? Zkus to, vůbec to nebolí. Co je to tady? Víš, co je divný? Já nevím. Kačer Donald nenosí kalhot. Ale když vyjde ze sprchy, každý má ruční kolem pasu. Chci vědět, jaký to má smysl. Dost musím tě přerušit. Za prvé si lhal. Ano, na to si lhal, že si lhal, jo? Pak si lhal, že si lhal, že si lhal, že? Takže předtím, než si lhal, že si lhal, že si lhal, že si lhal. Tak už nelži. Připraven? Teď. Dává se to do kávy. Říčka, ruce, obličej, Je to bílé. papír, sníh, duch, Je to těžší než mléko. kámen, pes, země, Další. Dává se to na sendvič. salám, ančovičky, džem, Je to bílé. papír, sníh, duch. Dělá se to z vajec. Kude? Víte, co mi vrtá hlavu? Ženská může vidět prsa, když se jí zachce. Jenom koukne dolů a je to. Nevím, jak si to můžete prát. Monogamie v podstatě nedává smysl, aspoň z antropologického hlediska. Slyším. Něco slyším. Kde to je? To dělá Joe. Ježišmarja, to je příšerný. Vypni ho. Co to tady tak voní? Je to šampon. Avokádo. Ne, Počkej. Sendvič se salámem? Je, rychle, kouká jsem, řekni něco, asi. Co jako? Se směje. Já řekl, co jak? To je šprýmař. čemu se směješ? Ničemu, to je herecká etída, učím se předstírat smích. Co je, čemu se směješ?